Dobrý den všem faninkám a fanouškům dobrého fotbalu nejen na Vysočině. Tentokrát vás opět zdravíme s naší internetovou televizí FC Čáslavice Side Extreme, a to z domácího prostředí, ve kterém černé kočky přivítali v rámci 6. kola krajského přeboru FC Slovan Havlíčkův Brod, a fotbal to byl veskrze zajímavý. O tom se samozřejmě přesvědčíte sami ve videoreportáži, ale řekněme si na úvod, že Čáslavice hráli třetí zápas v domácím prostředí a v předchozích dvou pokaždé dokázali zvítězit, a všichni proto byli zvědaví na to, jak si povedou s Havlíčkovým Brodem. Navíc Havlíčkův Brod prožívá určité obrození a po minulé sezóně, která nedopadla určitě podle představ klubového vedení, vstoupila do sezóny tahle ta družina velmi dobře a samotný výkon v Čáslavicích to jen a jen potvrdil. Ostatně pojďme se věnovat už první gólové akci. Ta se totiž narodila už v 6. minutě, když si na dlouhý centr naběhl Lacina, přespurtoval celou obranu Čáslavic a před vyběhnuvším dítětem dokázal balon nadzvednout nad jeho ruce, takže balon ho přeplatil a skončil v síti. Havlíčko Brodští tak vedli zcela zaslouženě v Čáslavicích už po 6 minutách 1-0. Čáslavice o sobě dali poprvé vědět první gólovou šancí v 17. minutě, kdy aktivní Jaroslav Urban vybojoval ve středu hřiště balon, poslal ho ideálně do běhu Petru Vackovi, ale jemu Klička, když postupoval sám na brankáře, nevyšla určitě podle představ, a golman Lukáš Kučírek mu jeho Kličku vystihl a šanci zneškodnil, takže i dál po 17 minutách platil stav skóre 0-1 pro hosty. Černé kočky, hrající v tentokrát v bílo-červené kombinaci, která není úplně tradiční, jakoby ale šance Vacka nakopla, a už v 19. minutě Šustr ze standardky pořádně protáhl Havlíčkobrodského brankáře. Čáslavice byly odměněni za aktivitu ve 22. minutě, když Štefan Cuc dostal ideální centr za obranu a sám proti gólmanu Kučírkovi si věděl rady a přesnou střelou srovnal na 1-1. Po 30 minutách už to bylo ale 2-1 pro černé kočky. To totiž Jaroslav Urban nejprve gólmana Kučírka nepřekonal. Ten dokázal vyrazit jenom k dobíhajícímu Miladu Pacandovi, který si už ale rady věděl a míč poslal přesně k pravé tyči Havlíčkovské branky. 2-1 pro domácí. Čáslavická obrana se musela mít na pozoru, protože hosté podnikali rychlé breaky do rozhozené domácí obrany a dítě takhle ve 33. minutě reflexivně dokázal vyrazit střelu jednoho z hostujících hráčů. Běžela 38. minuta a narodil se dost možná jeden z klíčových okamžiků utkání. To totiž červenou kartu viděl od rozhodčího Švehly hostující velezkušený hráč Radek Sláma, který si neodpustil nějaké to peprnější slovo vůči asistentu rozhodčímu, viděl okamžitě červenou kartu a musel pod sprchy. A Čáslavice tak mohli jít do kabin svědomím, že celý poločas je čeká hra proti 10 mužům. S převahou si domácí dokázali poradit víc než náramně, protože Šustr, který se dostal do zakončení z pozice záložníka, dokázal vypálit na Kučírka, ale ten měl víc než štěstí, protože střela našeho agilního záložníka se totiž dostala mezi jeho nohama, ale v síti nakonec se neskončila. Byl z toho jen rohový kop. A tak známé nedáš dostaneš se zrodilo v 53. minutě, kdy druhou branku vstřelil Josef Lacina. Podívejte se ještě jednou, jak to padlo. Lacina si udělal Kličku ve vápně a v tváří v tvář proti dítěti nezaváhal. Takže po 53 minutách to bylo 2-2. Jenže brankostroj v tomto utkání se nezastavil, protože už o minutu později dokázal Šustr najít s centrem přesně hlavu Čermáka a ten hodně populárně a povedenou rybičkou poslal Čáslavice znovu do vedení. Takže domácí po 54 minutách znovu vedli, tentokrát 3-2. Když už to vypadalo, že i přes tlak hostujících hráčů čáslavičtí udrží vedení a připíší si třetí vítězství v řadě na domácím stadionu, tak přišel tenhle ten centr z levé strany přesně na hlavu Novotného, který se vyšplhal do vzduchu nejvýše ze všech a neomylně poslal hlavou míč pod břevno a srovnal tak pravděpodobně na zasloužených 3-3.
Ve zbytku utkání, v dalších 5 minutách se už ale nic zajímavého nestalo a tak my se můžeme rozloučit s konstatováním, že Čáslavice dál drží sérii neporazitelnosti na domácí půdě, ale doma zbytečně ztratili s Havlíčkovým Brodem, protože stejně jako ve Ždírci inkasovali v samém záběru utkání a přišli tak o další cenou výhru. Tentokrát remizovali s Havlíčkovým Brodem 3-3.